Někdy se říká, že když člověk pozná ten řád zblízka, tak do něj nikdy nechce vstoupit. Já jsem trošku taky z toho překvapený, že mě Pán Bůh jako nakonec zavedl k dominikánům. Ten můj život předtím nebyl tradičně katolický. Žijeme tady s těma lidma a to je důležité, abychom byli blízko člověku dnešní doby. Ani já jsem nežil vždycky tak krásně jako teď. Káva je důležitá. Kávy a modlitby nebude nikdy dost. Tak výborně. Tak dáte si kávu? Skvělý. Všichni? Je možné být dnes svatým? V čem to spočívá? Ten důvod je prostý a jediný. Být s Bohem. Pořád, navždy. Samo to slovo svatost, možná někomu naskáčou pupinky nebo se otřese. A zase jsme u toho prostě. My máme tu představu, svatý nic necítí, nic nevidí, nic to s ním nedělá. Tady matka s dítětem. Může být svatá tahle žena? Ahoj. No určitě. I když je to komplikovaný. Důležitý je, aby člověk prostě v tom životě uměl tak říct promiň, sorry, mám tě rád, omlouvám se. Vždycky můžeme vstát. I když máme odřený nohy, zadek, prostě tak vstaneme a jdeme. Pokoj tomuto domu. Ahoj. Ahoj. Dominiček ti dá ruku, jako chlapovi, že? Správně. Ahoj. A Zdislávka. Zdišek ti dá pusinku. A Magdička. Ahoj. Poděkujeme za Jindřicha, že patří do naší rodiny, že je náš dobrý kamarád a že nám ukazuje cestu k Pánu Bohu. Na tvýho muže, co je v práci. Na nás. Na vaši, na nás, na naši na vaši rodinu. Dominiku, na rodinu. Na zdraví. A Jindřich nás provázel na naší cestě neplodností. Protože my jsme se seznámili, to už jsme byli po svatbě. A oni mě provázeli. Já myslím, že to byla taková zkouška víry pro nás, pro všechny. My prostě jsme šli za tou cestou rodičovství a Jindřich teda teďka má to svoje rodičovství ve svém novém postu. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěd se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi, chléb náš ve zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. My máme mít touhu po svatosti a to je v pořádku. A vždycky si musíme říct, pane, co jsem všechno pohnojil, ale tvá trpělivost mě učila a vedla. Jako dneska řekneme Petr a Pavel jako pilíře sloupy církve svatí. No ale byl Petr a Pavel na počátku. Když se díváme na Petra, co to bylo, ne? Smradlavej rybář, který byl šťastný, když rabi řekl, pojď za mnou, no tak běžel, protože si říkal, už nebudu lovit ryby, ne? Hurá, no, možná měli svoje úmysly, které třeba nebyly úplně seriózní. Pak ho zapře, jo, pak prostě malomyslný a tak dále. A než se z něho stal ten Petr, ten svatý Petr, tak to bylo na sklonku života, Quo Vadis. Hoši, musíme jít na mši. Já se vám... Jejda, ofi. Někdy ptám mladých lidí, jak si představujete, že žila Maria, neposkvrněná, Ježíš bez hříchu, tak oni si představujou, musela být Maria asi hodně neoblíbená v kolektivu a taková divná. Byli zcela normální, nějak se neodlišovali nějakými extrémismy, ani nějakou nadutostí nebo tím, že by se nějak vznášeli, ale zároveň ani ne nějakým extrémismem uzavřenosti. Já myslím, že i to dominikánský kázání a ta záchrana duší je vlastně to vést lidi ke svatosti. Věčnost začíná tady. Tady už máme žít prostě tím životem plným a krásným a tam vlastně se to jenom naplní. Amen.